Startovní číslo 25, dvoulitrová, italská placka. Petr se tam snaží ještě mávat na diváky. Je to velice rychlý jezdec. Určitě má zlaté zrcátka, tak to bude zlatý věnec. A to se ti povedlo teda. To se ti povedlo, zlatá zrcátka. On to má vymyšlené, on si dá věnec zlatý a krásně mu to k těm zrcátkům bude ladit. Takže v tuto chvíli stanoviště hlásí vše v pořádku. Petr Vondrák nastartoval motor Honda ve své placce Osela. A to znamená, že my budeme opět startovat. Osela PA21 S Evo, startovní číslo 25, Petr Vondrák. Druhé místo absolutně Norma M20 FC Turbo, startovní číslo 8, Václav Janík. A absolutním vítězem dnešního závodu vůz Osela FA30, startovní číslo 1, Miloš Beneš. Gratulujeme všem třem nejrychlejším jezdcům absolutního pořadí. Závěrečný potlesk.